Jestli pořád nechápete souhlas k sexu, představte si místo sexu šálek čaje. Zeptáte se, hele, dáte si šálek čaje. A oni na to, no to si piš, dám si čaj. Díky. Pak víte, že chtějí čaj. A když se zeptáte, dáte si šálek čaje, a oni na to, no já úplně nevím. Pak jim můžete udělat šálek čaje. Nebo taky ne, ale pamatujte si, že ho možná nebudou pít. No a pokud ho nebudou pít, a tohle je fakt důležitý, nenuťte je pít čaj. To, že jste udělali čaj, ještě neznamená, že ho před vámi musí vypít. A pokud řeknou, ne díky, pak jim nedělejte čaj. Vůbec. Prostě nevařte čaj. Nenuťte je pít čaj. A nezlobte se na ně, že nechtějí čaj. OK? Taky můžou říct, ano prosím, to je od vás hezké. Ale když dostanou čaj, přestanou na něj mít chuť. Jasně, to trochu naštve, když jste se snažili a udělali čaj. To ale pořád neznamená, že musí pít čaj. Chtěli čaj a teď už ho nechtějí. Někteří lidé mohou změnit názor, než uvaříte vodu, vylouhujete sáček s čajem a přidáte mléko. A změnit názor je normální, prostě nemají povinnost pít čaj. A když jsou v bezvědomí, nedělejte jim čaj. Lidé v bezvědomí nechtějí pít čaj. Navíc ani nemohou odpovědět na otázku, dáte si čaj, protože jsou v bezvědomí. Jo, možná byli při vědomí, když jste jim nabízeli čaj a řekli ano. A než jste uvařili vodu, vylouhovali sáček a přidali mléko, upadli do bezvědomí. Tak odložte čaj a ujistěte se, že jsou v pořádku. A znova, důležitá část, nenuťte jim čaj. Předtím sice souhlasili, to jo, ale lidé v bezvědomí prostě nechtějí čaj. Pokud s čajem souhlasili, začali ho pít a padli do bezvědomí dřív, než dopili, nelijte jim čaj do krku. Odložte čaj stranou a ujistěte se, že jsou v pořádku. Lidé v bezvědomí nechtějí čaj. Věřte mi. Pokud souhlasili s čajem minulou sobotu, neznamená to, že od vás chtějí čaj neustále. Nechtějí, abyste nečekaně přišli k ním domů, udělali čaj a nutili jim ho se slovy, ale minulý týden jste ho chtěli. Nebo aby se nedej bože vzbudili, když jim lijete čaj do krku a říkáte, včera v noci jste chtěli čaj. Pokud dokážete pochopit, jak směšné je nutit lidem čaj, i když ho nechtějí, a poznáte, když ho nechtějí, tak přece nemůže být těžké pochopit, že někdo nechce sex. Takže ať už jde o čaj nebo o sex, to nejdůležitější je souhlas. A když jsme u toho, jdu si uvařit šálek čaje.